Jmenuji se Ivan Martin Jirous a přečtu vám pohádku pro Martu k svátku a pro Františku taky o tom, co dělají noční skříci. Každý večer, když holčičky usínají v postýlkách, ožívá noc velká máma skřítků. Skříci se jí narodili z černých paprsků tmy za nejtemnější bezměsíčné noci. Jsou hodní a hezcí, mají průsvitná růžová ouška a zelená očička, protože bydlí ve stínu hustých zelených rostlin v lopuší a maliní u Kozákovic zahrady. Jsou vlhcí, jak žijou pod listím, někdy se proto zdá, že pláčou a možná, že opravdu pláčou. To ví jenom noc a hvězdičky, které jim svítí na jejich noční vrnění a šmejdění, hemžení a šustění, šťourání a rabušení. Skříci se starají, aby svět vypadal pěkně a aby byly hezké věci na hezkých místech. Když k večeru na krajinu padá klekání, odhrnují skříci lopuchové listy, zvedají hlavičky a zvědavě poslouchají. Bude dneska noc, ptají se ptáků. A ptáci jim odpovídají. To víte, že přijde, měkká jako peří nastlané v hnízdech a sladká jako jeřabiny. Ale proč se ptáte? Vždyť víte, že je to tak každý den. A skříci zesmutní a naříkají. Když my jsme tak maličcí, že si nic nepamatujeme, všechno hned zapomeneme, máme malinké hlavičky, ach ou. Když o tom přemýšlíme, hlavičky se nám tak rozpálí, že si je musíme chladit. Podívejte. Skříci střásali z lopuchových listů na rozpálená čela kapky rosy. Kapky zasyčely jako na žhavé plotně a vypařily se. O, pípli ptáci, tohle jsme ještě nikdy neviděli. O tom se nám budou zdát krásné sny. Nezlobte se, ale musíme už jít spát. Nebe má barvu ojíněných švestek, za chvilku je tady noc. Tak jsme se dočkali, vydechli skříci radostně. Co budeme dneska dělat? Budeme kartáčovat mech na střechách, aby byl pěkně zelený a líbil se hospodářovi. A skříci se vydali do chléva k prasátku, nazbírali tam vypadlé štětiny, svázeli je stébly do malých kartáčků. Vylezli na střechu stodoly a čistili kopečky mechu. To bude ráno krása, libovali si. Hospodář Láďa ráno mžoural na střechu trochu podezíravě, dlouho stál se zakloněnou hlavou, ale neříkal nic. Skříci jsou maličcí, mnohem menší než nejmenší holčičky a proto se brzy unaví. Vždycky jeden den pracují a druhý den si hrají a odpočívají. Dneska se teple oblečeme, říkají. Půjdeme daleko, až dolů na městečko. Budeme se tam vozit na rafičkách hodin. A skříci si vlezou na kostelní věž, usadí se na rafičkách a celou noc se pomaličku vozí pěkně dokola. Ale ráno. Zvony se rozezněly, jak svolávali lidi na jitřní mši a skříci sotva stačili slést a pilášili domů. Uši jim zalehly a celý den je brněly hlavičky, až s nimi vrtěli ze spaní. Ale večer už byli zase čiloučcí a do růžova vyspinkaní. Co dneska, ptali se nedočkavě jeden druhého. Budem nosit vodu do studně, aby nevyschla. A skřítkové začali běhat pod listím a po stéblech, sbírali kapky rosy do kornoutků z jasminových květů. Kapku po kapce pouštěli do studně. Žbluňk, žbluňk, žbluňkali kapky a skřítkům to znělo jako ta nejhezčí hudba. A máma se ráno divila, jak je voda ze studně chladná, čistá a hebká, ale to už skřítkové zase spali zavrtaní v krčích hromádkách. Spali také pod lopuchovým listím, celý utrmácení po noční práci, urousaní, tlapičky ušmudlané. Hlemíždě je hladili tykadly a žížali ožižlávali. A večer, když se navracel soumrak a vlhko táhlo z humen, skřítkové se zase probouzeli. Bude dneska noc, ptali se ptáků. Ach vy ušmudlánci, smáli se ptáci, to už zase nic nevíte.
Ale když viděli, jak se skřítkům třesou bradičky a slzičky se jim koulejí po ušpiněných tvářičkách, rychle je ujišťovali. To víte, že přijde, nebe na obzoru jako rozlitý žloutek, sluníčko zapadá a za chvilku je noc tady. To jste hodní, děkovali jim skříci. Opadanými růžovými plátky si otírali slzičky a poskakovali po květech čínského zelí. A co budeme dělat? Dneska budeme jenom lenošit, povídá nejstarší a nejmoudřejší skřítek, protože jsme moc unavení. Budeme pozorovat hvězdy. A skříci vytáhnou z tajných úkrytů v kopřivách střípky skla z rozbitých lahví. Jsou to nádherné střípky, zelené, žluté, hnědé a nejvzácnější modré a červené. Skříci si lehnou na záda do trávy a pozorují hvězdy. Hvězdy jsou zelené, modré, žluté a červené. Skříci se slastně povalují a vzdychají nad kouzelným nebem. Kdyby bylo takové pořád, to by bylo pěkné. Ale pak obloha začne blednout, nebe je světlejší a světlejší, blíží se ráno. Skříci zahrabou sklíčka do tajných úkrytů a rozběhnou se domů. Skříci lopuchoví pod listy lopuch, skříci skořápkoví bydlí v rozbitých skořápkách od vajíček, jiní zalezou do prázdných hlemíždí domečků a nejmenší, skříci ořechoví, se schovají v ořechových skořápkách. Pak prospí celý den v chladných stínech lopuší, maliní a kopřiv a vánek je ovívá laskavým foukáním. A k večeru, když vánek uléhá, skřítkové vstávají. Zeptají se ptáků, jestli přijde noc, a ptáci s údivem zacvrlikají. To jsme ještě nikdy neslyšeli, aby měl někdo takhle krátkou paměť. To víte, že ano, za chvilinku se začne stmívat. A skřítkové se radují jako každý den a volají na sebe. Co budeme dělat dneska? Budeme leštit vajíčka. Potom se rozběhnou do chléva a ve žlabech zanesených senem a slámou hledají vajíčka, která hospodář nesebral, a natírají je sádlem. A hospodář Láďa se pak diví, jak krásná lesklá vajíčka slepice snášejí. Takhle se skříci starají o to, aby na světě bylo pěkně. A někdy si skříci hrají na hrušky hniličky. Vylezou na strom, sednou si do řady na větev a tiše tam hradují. Po nějaké době se jeden skřítek pustí a žuch, bouchne do trávy pod stromem. Žuch, žuch, pustí se další skříci. A tak to bouchá celou noc. Máma slyší ze zahrady temné bouchání a myslí si, že noční větřík schazuje jablka ze stromů. Takhle skříci pletou lidem hlavy. To všechno a ještě spousta dalších věcí se děje v noci, když velká máma skřítků rozsvítí nad světem světýlka hvězd. Dobrou noc, Marto. Dobrou noc, Františko.